celý kostel je symbol. Symbol víry, symbol toho, že máme nějaký vztah k Bohu, k nějakému našemu stvořiteli, kterého každý vnímá svým způsobem. A i interiér kostela přináší mnoho významů. V každém kostele je úplně každý centimetr symbolem a to je to, co na nás dýchá. A je to takové to duchovní a hmotné dědictví těch našich předků, kdy skutečně odváděli poctivou práci, vážili si toho a v podstatě kostel pro ně byl kulturní dům, že když to tak řeknu jednoduše. Největším vzorem samozřejmě v rodině, hlava rodiny, to byl otec. Byl velice zručný, pracovitý, schopný. To už pro mě bylo to, co jsem pro život potřeboval, abych zvládal různé pracovní povinnosti, abych se uměl té práci postavit. První model byl kaple na Radhošti. To už je otázka více jak 40 let, ovšem ta je v měřítku 1:100. A já jsem s ní chtěl uspět na výstavě na Ostravici, tam to neprošlo, ale na výstavě nějakých rukodělných prací v Orlové. Kaplička zabodovala, tam jsem dostal diplom, tak to mě postrčilo, si říkám, tak přece jenom neděláš zbytečně něco. Po převratu se mi povedlo tu kapli už umístit na výstavu do Ostravice, už ji brali. A když ji vyhodnotili, že jako jo, že můžu takové věci dělat, že to tam rádi uvidí, tak jsem se do toho pustil. Honza Blizňák je fantastický člověk. Je to člověk, který je strážce CHKO Beskydy, dobrovolný strážce. Je to člověk, s kterým jsem se potkal už asi, já nevím, před 25 lety a od té doby mě nepřestává udivovat svojí vitalitou. Já nevím, možná, ale v dobrém slova smyslu, zarputilostí, kdy když se do něčeho pustí, tak to dotáhne do konce, on neutíká. Život Jana Blizňáka je příběhem vytrvalého vnitřního vzdoru totalitní moci. Ustavičné snahy si i v téměř nemožných podmínkách urvat kus své osobní svobody. Je to příběh o lidské touze změnit, či alespoň částečně ovlivnit svůj vlastní osud. Přes jeho počáteční nepřízeň se Jan Blizňák nakonec přece jen dočká svého vysněného triumfu. Po letech dřiny v uhelných dolech objevuje svou životní vášeň a postupně staví dřevěné modely kostelů a sakrálních staveb nacházejících se na území Beskyd a Pobeskydí. Můj záměr byl vyučit se sklářem, případně lesníkem. Už jsem měl smlouvu ve sklárnách s tím, že tam nastoupím po prázdninách. Ovšem přišli soudruzi z okresního výboru KSČ a naše rodiče donutili, že třeba je potřeba horníky, že prostě sklářem nebudu a že musím nastoupit do hornického učiliště. Dostal jsem termín a na ten termín jsem se musel dostavit k odboru pracovního úřadu. Samozřejmě jsem se s tím vyrovnal, práce jsem se nebál, do toho hornictví jsem nastoupil. Tohle místo je šatna pro horníky. Zde jsem se začal převlíkat a začal jsem už s tím, že teda budu pracovat jako horník. Říká se, že havířina je devatero řemesel a z mnoha poctivých horníků udělala léta dřiny v dolech zručné řemeslníky. Jan Blizňák je jedním z nich. Své dovednosti, které v dětství odkoukal v dílně svého tatínka a poté si je osvojil při práci v dolech, dokázal postupem let využít v modelářství. Našel v něm smysl života, vnitřní klid a harmonii. Od prvních modelů letadel, z nichž některé dokonce i létaly, se přes malé valašské chaloupky, ale třeba i majestátní hotel Bristol v Karlových Varech, dopracoval k výrobě unikátních dřevěných kostelů. Já to řeším tak, že zajdu ke stavbě
vezmu si pár čtvrtek papíru, změřím, udělám 10, 20, 30 snímků podle potřeby, pak se to převede na rys a už potom začne vlastní práce, udělá se základní deska, potom už, když se začne vlastní stavba, tak mám takové jemné, drobné nářady, v podstatě je to pinzeta, malý nůž, větší nůž, kanagon, lepidlo. Když je to malinká kaplička, to může být 200 hodin, 300, 500, i ten menší kostelík se vejde do 800, 900 hodin, ale ty větší je to už zpravidla přes 1000 hodin toho vytrvalého sezení. Okénka, ty hlavní rámy, které jsou ve strubu zasazeny, tak jsou z bukových prkýnek, lišty, a to jsou v podstatě z nanuku prkýnka, které odhazují děcka, tak já je sbírám a jak říkám, i takové prkínko prostě od lizátka nebo od nanuku je najednou užitečné. V České republice se téměř polovina ze všech dochovaných dřevěných kostelů nachází právě na území Valašska, Lašska a Těšínska. K nim má Jan Blizňák nejblíže. Díky jeho mnohaleté precizní práci tak můžeme obdivovat modely téměř všech dřevěných duchovních dominant zdejšího kraje. Když sem přišli lidé, tak se museli porvat s přírodou. V podstatě ty možnosti, co tady mohli využívat, nebyly až tak veliké. Proto my tady můžeme vidět spoustu dřevěných domů a můžeme se podívat na doby vzniku jednotlivých staveb a zjistíme, že v podhůří Beskyt ty nejstarší kostely jsou třeba z 16. století, takže ta historie stavby těch kostelíků není otázka nějakých 5, 10, 100 let, ale to jsou staletí, kdy se ukázalo, že tahle technologie tady v horách je osvědčená, je cenově dostupná, no a vznikly stavby, z kterých se srdce raduje až do dneška. Dřevěné kostely jsou opravdu rarita, je to specialita tady toho kraje. Nesou takový nádech té historie, mají toho ducha trošku jiného než klasické kamenné nebo jiné cihlové kostely. Ke kostelu na Prašivé se váže jedna krásná legenda, kdy frýdecký hrabě Jiří z Oppersdorfu vyrazil na lov se svojí družinou. Od družiny se oddělil a napadl ho zuřivý jelen. Ten jelen ho připíchl parožím ke stromu a hrabě takto uvězněn, prosil Boha a sliboval, že v případě, že bude zachráněn, tak na tom místě postaví kostel. Hraběte skutečně po pár dnech polomrtvého nalezli a zachránili a on svůj slib dodržel. Tedy v roce 1640 zde byl vystavěn kostel a sloužena první mše. Model Prašivé jsem stavil někdy před, nevím přesně, možná to bude 5, 6 let, tak nějak. A podle mě z toho hlediska stavebního, tesařského, je to jednoduchá stavba, dala mi méně práce. Čím je ta stavba jednodušší, tak já se snažím ještě do puntíčku nějak, jak říkají mladí, že se to musí vytunit. No, to je takový výraz, no, tak já ho nepoužívám často, ale tak to je. Beskydy jsou v rámci České republiky úžasné hory. Je to vlastně ukončení karpatského oblouku směrem na západ. Jsou to hory poměrně vysoké, přes 1000 metrů. A jsou to hory opravdu, které byly hraničním hvozdem a osídlené jako jedny z posledních v rámci našeho státu. Takže můžeme sledovat jakoby 2 směry toho osídlování, a to je z údolí, to je to původní obyvatelstvo a ty původní způsoby hospodaření. A pak nový způsob hospodaření právě po hřebenech hor. A ten přicházel z Rumunska, je to takzvané vážské hospodářství, které znamenalo, že se ovce na léto vyhánějí na pastviny na hřebeny a vzniklo něco, co nemá obdoby potom ve zbytku České republiky.
Jedním z koníčků je dobrovolná stráž přírody a mojí takovou doménou je, aby v té přírodě se nedělalo to, co se tam dělat nemá. Dalším koníčkem je pro mě turistické značení a věnuju se tomu 27 let. Dostal jsem se k tomu přes kamaráda, který už byl kvalifikovaný značkář, tak mě přibrali do party, udělal jsem školení. Po těch letech už vlastně mám vyznačeno přes 1000 kilometrů. Není to o penězích, je to o tom, že ten člověk to musí chtít dělat. Církevní turistika je turistika jako každá jiná, jsme země turistů, ale je to po těch církevních památkách, po kostelích, nebo to taky zahrnuje poutní stezky, poutní trasy, cyrolometodějskou nebo svatojakubskou na území naší diecéze. Jednou z možností, jak se setkat s církevní turistikou, je aktuálně projekt Otevřené chrámy. Tam se snažíme zpřístupnit kostely, které jsou většinou otevřené jenom na mši a je tam k dispozici průvodce, který může říct něco z historie nebo i něco z víry, když mají třeba otázky lidé, nebo se můžou jenom stišit k modlitbě, přijít podívat na architekturu, cokoliv. Model prašivé jsem viděla a je moc krásný. Určitě bych všem doporučila, aby přišli navštívit přímo kostel na Prašivé, aby si mohli prohlídnout i ty interiéry a vychutnat tu atmosféru, která tady je. Umožňuje návštěvníkovi podívat se a i srovnat ty různé kostelíky na jednom místě. Protože když člověk chodí po těch kostelících, tak je to jiná kvalita, než když je vidí všechny jako na dlani. A jeho sbírka těch dřevěných modelů kostelíků je úplně neuvěřitelná. A až jsem viděl na výstavě to množství těch kostelíků, tak jsem si uvědomil, že některé musím navštívit, že je znám jenom z těch modelů a ač tady žiju, takže mám ještě veliké mínus, že jsem některé ty kostely neviděl na vlastní oči. Pro věřící lidi je touha po boží blízkosti přirozená a návštěvu kostela berou jako nedílnou součást své víry. Nevěřící lidé jsou však ojedinělou atmosférou těchto staveb přitahováni také, i když z trochu jiných důvodů než praktikující křesťané. Je to snad architekturou, použitým materiálem či historií? Každý má nepochybně svůj vnitřní motiv a pohnutky. Zvláštní atmosféra a klid kostela pomáhá mnohým z nás být blíže svému nitru a zaposlouchat se do něj. Je výzvou k vnitřnímu stišení, ke sklidňující pouti a v případě dřevěných kostelů i k nasátí vůně dřeva a neopakovatelného genia loci Valašska, Lašska a Těšínska. Výstava dřevěných modelů Jana Blizňáka je bezesporu pro všechny nejlepší pozvánkou, aby dřevěné bohatství ve formě krásných lesů navštívili. Uprostřed čisté přírody pak člověk snad i lépe pochopí nejen příběh hlavního hrdiny filmu, ale i kulturní a duchovní tajemství Beskydské krajiny. Když dokončím tyhle kostely, tak se tady nabízí ještě 5 kostelů v takzvaných Sudetech, tady na Opavsko-Krnovsko, tak snad do těch se pustím a je to práce ještě na dlouhá léta, čili pokud tady budu, tak je budu vyrábět. Práce, jak se říká, práce jak na kostele.